Neslyšíte, mamo? Krava bučí. Tož stáň, Janíčku, nanosí krmení a vody, já musím na pole. Vidíte, mamo, já vám to pořád říkám. Kdybyste ji odvázala, napase se sama. Ale Janíčku, teď ona by se nám zatolala. A kdo ví, možná aj ztratila. No a? Aspoň by vám ubilo práce, bez tak furt říkáte, že jí máte moc. Chlapče můj milé, ty by ses měl oženit, nebo z tebe celé život nic nebude. Hmm. Já už na tu tvoju Lenoru nestačím. Já bych se aj oženil. Co o to? Ale kde vzít nevěstu? To musíš ven, chlapče, mezi chasu. A, to jsem byl předloni, žádnou jsem ani kvótkem oka nezahlídl, jenom samý děvčata od nás z dědiny. Tož já jdu ke kravce. A ty zatím staň z pece, pomůžeš mě na pol. No já, co se řekne, staň z pece. Já! Ta věžka, člověka z toho málem chytá závrať. A nepak. Ještě bych spadl, něco rozbil a sebe třeba aj zabil. Depak. Zůstanu tak. A nebudu nic dělat. Aspoň nic nepokazím. Slyšíš, Kordulko? Prober se. Poledne je na krku a ty ještě nejseš ani oblečená. Co zas máte, mamněnko? Co bych měla, práce čeká. Když si neuvaříme, nebudeme jíst. Zrovna jsem si myslela, že se vdává. Měla jsem na sobě všecko nový. Zlatem a perlama vyšívaný. Jako nějaká kněžna. A jela jsem ve zlatým kočáře. A ženich vedle kočára na koni. To byl fešák. To já jsem zas podojila a nakrmila krávy, slepici jim nasypala, husy a kačiny vypustila k potoku. Práce a nic než samá práce. Myslíte vy, maminko, někdy na něco jinýho? Myslela bych, Kordulko. Ráda bych na jiný myslela, ale pro samý skákání kolem tebe a hospodářství. Nemám na to kdy. A to já, maminko, myslím. Furt myslím. Já si třeba představuju, jak se jednou vdám a budu mít muža a ten mě bude na rukách nosit. Kordulko moja sem, kordulko moja tam. Tak už dost. Až si takovýho ženicha seženeš, ať se o tebe stará. Ale v čem mě pomůžeš při vaření? Děvče, který neumí ani buchty napíct, se nikdy nevěstou nestane. Tam je mouka a cukr, tam jsou vajíčka, máslo a tvaroh. Já musím ještě ke koni. A ty zatím připrav těsto. Ale maminko, že vy to tak ani nemyslíte. Vždyť vy jste taková šikovná. Práce vám pod rukama zrovna mizí, já bych vám to jenom kazila. Však se taky naučíš. Vždyť vy to všecko stačíte sama. Tož tak ty o mě myslíš? Tak mě dobře poslouchej, dceruško moja. Buď ty buchty napečeš, nebo ještě dneska půjdeš do světa. Naučit se práci! No ne. Těsto na buchty. Ale když já se tak akorát stačím oblíknout. Maminka mě pošle do světa, celýho cizího, a já v něm dozajista zabloudím. Ale ne
zabloudí. Já se vdám a muž se o mě bude starat. Co je ti? Co se stalo, Kordulko? Co plačeš? Pro svůj život ztracené, maminečko moja zlatá. Ztracený život? Já jsem si tak myslela, jak se vdám, že jistě budu mít děti. Vlasy mě zešedno, mladost se ztratí, nastane staroba. A nakonec, maminečko moja zlatá, nakonec aj umřu. A kde máš připravený těsto? Tak se dobře podívej, Kordulko, jak se buchty dělají. Dostaneš pár na cestu a můžeš si jít toho ženicha hledat. Janku, stávě! Slyšíš? Stávat! Co je? Hoří? Hoří! A už aj dohořela. Moja trpělivost. Vždyť ty bys mě to ještě jedenkrát vyčtl, že jsem tě špatně vychovala. Tak, přesedat. Co? Mamo, vy mě chcete vozit na tragaču? Chcou? No, pane, to si dám teda líbit. A co tak najedno, mamněnko? Tak, přesedat. No. Tak, tady máš na cestu. Děkuju. A jedem. Mamo, to je motika. Co s tou motikou, kam mě to vezete? Na pole, budeš dělat jako druzí. Mamo, ale to já neumím. Však se naučíš. Maměnko! Žízeň mám, vytrávilo mě už taky. Mamo! Maměnko! Neslyší. Bylo pořád řečí, až to okopeš, přinesu ti jídlo. A jsem okopal už všecko, kam až jsem motiko dosáhnul. Mamo! V čiluš ani nekopnu. Tak. Jdu a hledám si ženicha. A ty se mě aj pozdáváš. Jak ti říkají? Nepovím, nechcu. Ale ty povíš, povíš, až se rozmyslíš. Však není žádnej spěch. Já jsem Janek. No vidíš, a je to. Tu máš, vem si. Děkuju. Mě říkají Kordulka. A co ty tu sedíš, Janku? Mě vyhnala mamněnka do světa skrz lenost. Ale já si říkám, co? Vdám se. Ať za mě pracuje muž, ne? Janku, vem si mě.
Nevemu. Nechci. Ale ty vezmeš, až se rozmyslíš, víš? Tož možná, že vemu. Tož na, vem si. Ale dali jsme si slovo. Tož já dali. Ty, Janku, dej mě hubičku. Čil, když si mě budeš brát, tak už můžeš. Nedám. Nechci. Ale ty dáš. Což? Teď máš. A včil, pojď, Janku. Ať si zas můžeme doma odpočinout. No, Janku. Snědl z buchty. Včil už jít musíš. Já jsem myslel, že bychom počkali, až pro mě přijede mama s tragačem. Tož ale, když myslíš, pojďme. No já, ale kam? Tam? Nebo tam? Tož z domu se jde tudy. Tož já myslím, že dom musíme zastan. Tož pojďme. Počkej. Nohy už mě nechcou nít. Kolem se má hloština. Cesta nikde žádná. Ty, Kordulko, nemáš ještě buchtu? Nebo aspoň buchetku? Žaludek mě kručí. Nic mě neříkej, Janku, my jsme zabloudili. A večer máme na krku. Nepláč, Kordulko. Jdeme už dost dlouho, někam dojít musíme. Co s náma bude? Kuliši a lišky nás po lese roznesou. Janku, s našou svatbou je konec. To snad ne, Kordulko. A co chceš dělat? Tož nejdřív si sedneme. Co? Včil jsem si vzpomněl, jak mě moja mama jednou povídala pohádku, taky o Jankovi. Tož povíde. Tož ten Janek, když se dostal do šlamastiky, a my jsme ve šlamastice, ne? No. Tož ten Janek vylezl na strom. A ty myslíš, že to pomůže? Tož co já vím, ale zkusit bych to mohl. Zkus to, Janku. Tož já. Počkej. Když to jsou takový tenký proutky, kdyby mě to ani neuneslo. Tam jsou trochu větší. Zkusím to tam. A nebo tamhle. Počkej. Já se zatím trošku natáhnu. Odpočinu si. Mm-hmm.
Bratři, máme pomocníka. Co? Lidi dobří. A co jsi myslel, strašidla? Já jsem zabloudil v lese. Kordulku jsem ztratil kdesi v hoštině. A od včerejška jsem nejedl. A který pak ty jsi? Jak ti říkají? Janek. Tak Janek. No. Lidi dobří, podarujte mě něco dobrýho k jídlu. Podarovat. Já se hlady nemůžu hnout z místa. To víš, že tě nakrmíme, Janku. Žádný strach, Janku. U nás se dobře najíš. Naša mama, to je nějaká kukaska. Tak, tu máš. Vypadáš na silného chlapíka. No nenech se povízet. Jo. Chudná, Janku? No, já. Po takový noci v lese. Já už jsem takový posnídání nečekal. Chodíš světem, Janku. Pověz, co je novýho? Co jsi zažil neobyčejnýho? To víš, my jsme tady zarytí jak krtci. Z lesa se nedostaneme, jak je rok dlouhé. Tož, povím, co vím. Třeba... Jak jsem měl takový hlad, až mě krutilo v břuchu. Cože? No? Je vidět, že jsi veselý chlapík. No, nevím, co je veselýho na prázdným žaludku. Tož nenech se popíset, Janku, a povíde. Tož co bych vám ještě řekl? Třeba, jak jsem lezl na strom. No, anebo jak mě bolely nohy. Jsi z nás ještě budeš dělat blázny? To ne. Já pěkně děkuju. Já už zase musím jít. Tak. A kam pak, kamaráde? Tak to by u nás nešlo. Přijít, nechat se nakrmit a ještě se nám vysmát. To ne, já vám za to pohoštění pěkně děkuju. Co jsi pojedl? To musíš odpracovat. Lidi dobří, já tady nemůžu zůstat. Co by tomu řekla Kordulka, dali jsme si spolu slovo. A maměnka, ta má jenom mě. A hýbaj do práce. Prosím vás. Bude to? Tož já... A kde mám začít? Pojď. Až naplníš uhlím... Všecky ty pytle? Budeš mět odpracovaný. Tož já. Zrovna jsem ji hledal. Což se do toho budu muset pustit. Jináč mě z toho lesa dozajista nepustí ho. Janku? Což já? Janku? Já. Janku? Thank you.
Janku? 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 Janku můj. Kuliši a Lišky tě utrápili. Už tě nikdy neuvidí. Co plačeš? Takové krásné den. Ptáčci jsou samá písnička. Sluníčko podle toho. Když já jsem ztratila svýho ženicha, Janka, v lese se mi ztratil. Neplač. Neplač. V lese zmizel, v lese se zas ukáže. A kdyby se aj neukázal, já vím zrovna o třech ženiších. Co je mi po třech ženiších? Já mám svýho Janka. Zrovna včera jsme si dali slovo. Tož víš co, děvčičko? Nebudeš tu přece tak zbůdarma sedět a cedit slzičky. Pojď se mnou. Uvaříme bramboračku s řípkama, napečeme buchet a kdo ví, třeba aj něco vymyslíme. Tož pojď, děvče. Pojď. Ty buchty se ti, Kordulko, moc nepodařily. Radši je zanesu synkům do lesa sama. Na tebe by se mohli ještě zlobit. O, polívčička? No, ta už je lepší. To víš, celý den těžko pracuju, co aj dobře pojest. Ty buchty mě mrzí, jo, babičko. Ale to nic. To nic, však se naučíš. A včera taky pojez ty a odpočin si. Až se vrátím, můžeš mi zas povídat o svým Jankovi. Kdybych já věděla, kde, nečekala bych. Za svým Jankem Jankovatým zaletěla bych. No, tak Janku, svůj dluh už máš odpracované. A můžeš si jít, kam chceš? Jo, vám se to řekne. Je zas večer, že žaludek vyvádí víc než ráno. Lehká pomoc, Janku, pojď s náma. A v noci s náma můžeš hlídat milíře. A dítě mezi sebe vememe, když chceš práce se postavit, umíš. Dobré večer. A, vidím, že máte pomocníka. Však jsem si myslela, že budete mět. A jsem víc jídla přinesla. Tu máš, Janku. Je, vy mě znáte, babičko? No, znám. A neznám. Já vím ledaco. No tak jes. Jes, Janku. Jes. No jes. Jes. Jes? To se řekne. A potom zas všecko pěkně odpracovat, co? A co jsi čekal? Thank you.
Vidíš, Kordulko, umíš už dělat buchty jako široko, daleko žádná. A víš ty co? Zanes chlapcům jídlo dneska, ty, bolí o mě nohy. Ráda, babičko. Ale neznám cestu. Pořád rovně po pěšince, ta tě dovede. Hned budu zpátky, babičko. Kdo ví, jestli. Dobré večer. Dobré večer. Podívejme, jaká hezká děvčička. Nesu vám večeřu. Tož takovou. A u takový kuchařky to si dám říct. Bratři, pojďte sem. Dobré večer. Dobré večer. Tož dobrý pochutnání, uhlíři. No, to si dáme říct. No, panečku, ta je. A kde se nechali Janka? Janku! Se váma je tady Janek? No, dělá tu s náma jeden, co říká, že se tak jmenuje. Ale po světě běhá Janku. Bylo tam ještě pár špalků. Nechtěl jsem to nechat na zetřek. Tak co říkáš, buchtám, Janku? Panečku, ty jsi. Tak takový mě naposledy přinesla moja... Kordulko! Janku! Kordulko! Janku! Tož ty jsi tady, Janku? Tož já. Já si pro tebe můžu oči ale... vyplakat. Utožit se, uvzdychat. Počkejte! Počkejte! Za nima! Ať tam neuteče! No za nima! Počkejte! Blodíte jak tělo bez duše, sousedko. Pojďte na kus řeči. Dobrý den. Dobrý odpoledne. Copak, že máte dneska na smutno? Jak ten čas běží, je mě čím dál víc smutno po té mé Kordulce. A dneska mě ten smutek drží jak ještě nikdo. Ale, snad byste neplakala. Kdyby tady ty naše děťátka byly, mohli bysme si tak sednout a popovídat si. Tož vidíte. A vemte si buchtu. Jsou právě upečený, ještě teplý. Ty co? Jenom se na jazyku rozplývají, jak ze samých mandliček. Já, kdyby takový moja Kordulka uměla píct. Však já to znám. Taky mám o Janka strach. Říkám si, kdo ví, kde bloudí. Ale taky si říkám, že svět ho třeba naučí. Že z něho tu Lenoru vyžene, když jsem já doma byla na něho krátká. To je taky jediná má naděj. Jeste. Čerství jsou nejlepší. Co, no takovej hned třeba nutit. Ale... Co když ve světě zabloudí, jo? Co když se někde ztratí, jo? Každé ví jinou světa stranu. No, já neříkám radši nic. Ale kdo jedno ochutnal buchty z Hané? Smakovou nádivko. S hřebíčkem a s kořicou. S citronovou kůrkou a mlíkem. A zadělávaný loňským medem. Takové člověk se nikdy nestratí. Ta chuť ho vždycky dovede dom. A ty naše taky, uvidíte. Tam. Podívejte se tam. Tož vidíte. Šli.
až se potkali. Tož my jsme zas tady. Kordulko, Maria! Mamě! Janku, vítám! Vítám tě! No, tož posaďte se! Kde jste se potkali, děti? Tož my už žádný děti nejsme. A potkali jsme se tady, kousek za dědinou. Už to bude rok. A taky jsme si říkali cesto, že bychom se mohli vzít. Teda mět svatbu. My se máme s Jankem rádi, že? No. Co plačete? Co se stalo? My tady věčně nebudeme. Děti nešťastný, kdo se o vás bude starat? Kdo vás bude žít? Jak kdo? Ruce máme zdraví, uživíme se sami. A o svatební koláče se taky starat nemusíte. Napečuje sama. No. Cože? Co to povídáte? Tak dost už naříkání. Na pořádný svatbě má být veselo. Za svatební koláč tu se vám, maměnko, děkuju. A za vašeho Janka vděčný slůvko odkazuju. A já děkuju za Kordulku. Za nevěstu, pro kterou jsem vážil dlouho cestu. A včil, páni muzikanti, hrajte až do samýho rána. Jdeme si pro tebe, Janku. Dlužíš nám prácu za jednu buchtu. Půjdeš s náma. Na svatbě se nepospíchá. Pojďte, babičko, sedněte si a berte si jenom to nejlepší. A vy si taky berte, přece byste nedali nevěstě koši. Ale my... Jenom tento, Janka teda. Ne, jako tento. To ne, toto teda ne. Jenom pro Janka, prosví. Nejdřív ale ochutnejte našich domácích. Nevěsta je sama pekla. No. Nenechte se od nevěsty, prosím. Tož, jenom abych neurazil. No, tak abych neurazil. Urazit to nechceme, to ne. Muzikanti, hrajte! Tak Janku, jdeme do lesa. Půjdu, to víte, že půjdu. Ale až vy tady odpracujete, co jste na svatbě snědli. Ale to není, Janku. My musíme zpátky do lesa. No my jsme uhlíři a v lese nám práce stojí. Čeho bychom tady pálili uhlí? To všecko přece bylo jenom tak, ne? Na svatbě bylo veselo. No tož prací, popřáli jsme a půjdeme. Budeme. A tož to teda ne. Jenom si tady pěkně pobuďte. Jak se na pořádnou svatbu sluší? Jeste, veselte se, pijte, ale po svatbě všecko pěkně odpracovat. Nebo hned na svatbě odtancovat. Na svatbě se radujeme, radujeme, tancujeme. Na svatbě je veselo, to aby se vědělo, že se taky poletačí děvče, co má modrý oči, je tady s ním tancujem, že si co se dá. Tak s ním tancujo, všetci, co se radujo. Thank you.
Thank you.